Já se jmenuji Martin Patřičný a přes 30 let dělám se dřevem. Napsal jsem o něm 6 knih. Dřevo ke mně patří. Jedu, jedu na návštěvu dřevěnou. Jedu, jedu a mám radost šílenou. Vždyť to, co uvidím, jsem nikdy neviděl. Krása dřeva povznese i bez křídel. A dneska jedeme do Dox na setkání řezbářů do památníku Karla Hynka Máchy. Ta řezbářská parta se tady schází už přes 30 let. A tady, na tomhle místě, bije srdce poezie, protože tohle je Máchův kraj, Karla Hynka Máchy. Zároveň bělý pod Bezdězem se narodil a chodil do školy Vladimír Holan. A za třetí je tu poezie dřeva. Hej! Krása dřeva poznese i bez křídel. Pořád se dřevem, ahoj. Pořád se dřevem, ahoj, ahoj. Tak tohle je Standa Pokorný a to je nestor a senior naší bandy řezbářský, do který já jsem přišel ve sloupu a to byla čtvrtý setkání. Asi tak, jako já, jako junior. Tedy. Jakým způsobem postupuješ? No tak víceméně když... na srdce seženu nějaké vyobrazení, kterých jo. Je tedy škála, že díky jasně. Internetu. No pak si to nějakým způsobem zkreslím, případně z fotografií a podobně. Přičemž, když se nechá očekávat, že ta figura se zopakuje někdy, tak se vyplatí si tu šablonku udělat a dneska kopírovací služby není problém, krát 1,7 a tak dál, takže pořídí si takovou šablonu, zapracuje. Takže ty to dostaneš pásovat, do rozměru 1:1 a orýsuješ. Orýsuju, pásová pila v tomhle směru je požehnání, že jo? Ano. V obrysově oříznout, přičemž není nutný se odříkat, jako dobývat to. Spolena je skoro nesmysl, že jo. No a pak už teda ta kontura vytvořená člověka vede. No ty jsi se s těma ramínkama, co si pamatuju, vyblbnul, že jo, ano, pořádně. Dostatečně a pořád blbnu, tak. Jo, a ještě jedeš dál. Ještě jedeš dál, no. To byl nápad. No víceméně mám pocit teda, protože člověk vidí x inspirací v životě, už jasně. Někdy nedokáže si vzpomenout, kde to potkal. Ale u Honzy Brabence na nějakých těch předvánočních setkáních tam bylo něco, bych řekl, jako úplně řeknu, triviální placatý ramínko s namalovaným nějakým ksichtíkem. Jenom tak jsem si říkal, proč to neprovést jako řezbu. Ve 3D, že jo, trošku. No a takhle to asi vzniklo, no. Takže, a pak už se to vrstvilo, přijdou lidi, že podobenka, jestli bychom to tam neskusili, přestože teda je varuju, že nejsem školený sochař tedy, že jo, přestože výučák na tu řezbařinu mám, tak jako pokud ta osoba je výrazná, knír, brejle, no, pleš, tak to nějak dopadne zkrátka. Horší jsou ty holky. Horší jsou ty holky, samozřejmě to je vždycky problém dětské obličejík a tak dále, to je kámen úrazu skoro u každého výtvarníka. No. No tohle je Jarda Dědek, nazdar Roušku. Zdravím, ahoj. Čau. A ten v té partě není moc dlouho, 10 let jenom? No, možná už díl, takových 15 možná. Jo. No. Potkal jsem se s nima na Dlaskovém statku. Na Dlaskově statku, do Lánky. Já bych si s dovolením také vzal. Jo, já bych si s dovolením také vzala. No, to by nám taky kousnout. No, to je taková, to vzniklo, já jsem tady vlastně kousíček, já jsem z Belska, že jo. Teda respektive tady je vlastně Houska, Blatce a tam je zámek Houska, že jo. Jo. No, takže prozaicky, když jsem tam jezdil na trhy, tak jsem dělal Housky. Tak jsem dělal Housky, Houska z Housky, to je vlastně for, dobrý for. No. No a tohle je Honza Květoň, nazdár Jeničku, ahoj.
to je profesionální řezník. A řekni, jak jsi se dostal ke dřevu od řezníka. No, byl jsem na vojně a nudil jsem se. A co děláš teďko? Tadyhle to je nějaká... To je malej Honzík. Malej Honzík. Malej Honzík na houby. No, tadyhle mám ještě kapr ze zádu, ale to už je prostě takhle jako drobnost. Mám zuby, víš? To je prostě jako vizitka. Aby bylo jasný. Že to jsem já, no. A já musím představit Mílu. Martina. Nazdar. A Míla není vlastně bytostně řezbářka. Je to žena našeho kamaráda, který od nás už trošku odešel, Jardy Kundráta, ale ona tou práci s ním tak nadšichla, že pokračuje dál a baví jí to a je tak laskavá, že mezi nás jezdí a ozvláštňuje svým ženským šarmem naše setkání. To je podle nějaký šablony? Tohle, víš co, já jsem se teda nakreslila sama, já si to kreslím jakoby na papír, pak si to teda vystřihnu, pak si to tu šablonu na to hodím a obkreslím si to teda vlastně na to dřevo. A prakticky, když to tak jakoby vezmu, když jsem dělala vlastně loni tu výstavu v těch Linhartovech, tak jsem dělala vlastně takový, že to bylo takový to ohlédnutí, co vlastně Jarda dělal. A já vlastně v té staré dokumentaci jsem našla, že on dělal první věc, dělal slunečnice, který ale byl asi metr a půl vysoký. Jo. A mě to docela jakoby, tak jakoby čaplo právě, slunečnice se mi čaply. Nebyly tam se šnekem, jo. Ale já jsem si říkala, a mě se ty šneci líbí, tak já tam udělám šneka, jo. Pak jsem tam dělala nějakou housenku taky na to, jo, motýla, takový věcičky, no. Takže tohle je začátek, nebo ne začátek, to kecám, tohle je někde ke konci už a tohle to bude... To už se chýlím ke konci, že to vybrousím. Tohle bude finále. A takhle to bude vypadat. Tak, tohle to je lipový dřevo, tónovaný mořidlem. Lihovým. Lihovým a mořidlem. Tohle je Vláďa Janota, ahoj. Ahoj, čau. Martine. Ahoj. A ty jsi přišel do té bandy mezi nás kdy? V roce 1999 mě tam dotáhla Láďa Bartoníčku. To o tom nevíš, ale já mám nejúcelenější sbírku reliefů v republice dřevěnejch. A jsou to tyhle postavy z naší historie. Jo. Je to Boleslavský muzeum. Takhle, a muzeum malý Boleslavský. Ty jsi je řezal podle fotek? No. A byl jsem osloven tenkrát dvouma mecenáškama, který to byly profesorky z Náchoda. Jo. A vlastně já jsem potom dělal tady to, jo. Takže oni si dali... Kolik jsi jich dělal? 56. 56? 56 obličejů má. A jak velký to je firma? To je v životní velikosti. Protože průměrný obličej má 24 cm na výšku, že jo? Tak to je 24 cm na výšku je ten obličej jako... Takže ten relief je nejméně 40. No, 60. Ještě víc. 60 na výšku, 40. No, 60 krát 50 no, možná. No. To je strašná práce. Je, ale zase mě to byla výzva, strašná výzva, že? Protože já jsem do té doby, než mě oslovili, tak já jsem třeba dělal Komenského prvního, jo. Yeah. Oni mě říkali, tak začneme Komenským. A potom se to rozjelo, hele. Říkám, ale já třeba nemám chuť zrovna na toho člověka, tak mě dali tři. A ty jsi si vybral. No. Žádný ženský, viď? Jo, je tam Ema Destinová. A svatá Aneška Česká tam je. A... Tak jako, ale ty ženský mě jdou hůř teda. Chlapi, čím ošklivější chlap, tím lepší. A tohle děláš co? To je nějak hlava? To je hlava Ridgebacka a to dělám pro vnučku, protože oni ho mají doma. Jo. Tak jsem si říkal, tak pro vnučku, protože ona ho miluje. Jo. Ona s ním vyrůstala, když byl štěně, takže jako... A kolik je jí dneska? Do druhé třídy šla. Do druhé třídy. Nastoupila, no. Takže jí děláš pejska. Takže jí dělám pejska, no. Ten bude nějak tónovaný. Bude. Mořidlem bude takhle, děláš, nebo... potom vypadá jo. To. No.
tentokrát nejdřív představím to dřevo, to je Olše. A tenhle ten pán, který do něj buší, je Franta Petrány. Franto, čau. Ahoj, Martine. A je z Nového Města pod Smrkem. A já se tě chci zeptat hned na začátku. Ty jsi byl v této partě už od prvního setkání? Ne, nebyl. Já jsem tam až po pěti letech. Až po pěti letech. Takže ty jsi nebyl ještě ani v tom sloupu? Ne, v sloupu jsem nebyl. Já jsem tam přišel později. Jo. No, to si pamatuju. Já jsem dělal, prostě práce jsem měl, takže jsem neměl takovou šanci. Jo. Pak mě tady, jsem se spojil s Vaškem a ten mě dotáhl už tady na Dlac, do Dox. A tady jsme vlastně začínali v Doxech. A já jsem se tě chtěl vždycky zeptat, ty jsi měl takový velký, krásný brouky. No, to jak jsi se, prosím tě, dostal k brouku? No, tak ta příroda mě bavila, jako, jo. Že jo, tak jsem se s tím takhle, si říkám, tak jestli zkusím toho roháče, jsem dělal vlastně, že jo. Ten roháč vlastně je takový docela složitý. Jo. Tak si říkám, jestli to dokážu udělat, tak jsem to zkusil a ono to nějak vyšlo. Podařilo se to. No, já si je pamatuju, to jsi měl jeden čas na každém setkání nějakého nového. No, to jsem měl, já jsem tam měl takový brouka. Já jsem tam takhle, můj takový krédem je jako i ty kuličky, jo. Takže říše přírody, to je z toho Tisu. Říše přírody Franty Petrányho. Jak jsi se dostal k Olši? No to jsem tam mám dřevo, že jo. Těch různých ty zásoby nějaký, tak jsem se tam přebíral, no a zjistil jsem, že ji tam mám. Tak si říkám, pěkný dřevo, je to ještě jako vyzrálý už, tak jsem si říkal, udělám z tohoto anděla. Jako, no. Takže anděl. Anděl, no. Teďka ono je tvrdší než mám takový období lípa, andělů trošičku, tak se dělám různý menší a takhle, no, takže teď jsem si říkal, udělám větší, no. Ta Olše vyzrála, je to hodně dost tvrdá. No, když je vyschlá, tak začne tvejt. No, určitě je tvrdší než lípa, no, že jo? Přesně tak. A je teda krásně, že jo, jako voskovaná, dalo by se říct. Ten řez je čistý. Hezký povrch. Vosku, no, jako. Takže tam nebude muset být to broušení taky prý lepší než na lípě. No, tak u těch tvrdších je to lepší, lepší, no. Pavel Otřísal a jeho čert. Nebojíš se, Pavle, dělat čerta? No, prosím tě, trošku jo, a dneska ráno jsem se i trošku cvrkl do gotí, protože on se mu udělal oči a on jak má oči, tak už je to takový trošku jako na hraně, jo. Ale jinak teda spíš bych se bál, jako, že jsou tady mezi těma řezbářema, že mě to pomluví, ale oni jako oni zřejmě tomu moc nerozumí, jo, takže jako se tváří jako že to takhle může být v pořádku, no. Jo. Je to takhle čertí. Zatím je to tady jen tak zhruba udělaný, tady ještě má takový šuplík. V podstatě je to není čert, to je jenom takový futrál, jo. Důležitý je ten šuplík, protože to je šuplík na nějaký tajný věc, je to tajná schránka tady. Jo, on až to uděláš, tu povrchovou úpravu, tak to bude jo, opravdu, to jako. Jo, to zamořím, ano, aby to bylo, ano. Aby to splynulo a člověče, a nemáš a nějaký zepředu tajný tlačítko? Je to na různé věci, na klíče, na dokumenty, ale zejména je to speciálně na prezervativy. Jo. Protože takhle jako ten čert odradí děti, aby ne, protože oni to potom nafukují, jako je to hrozný, jo, takže je to kvůli tomu, aby to odradilo malí děti. Ale ve zkušenosti já nejsou řezbář, třeba i maluju obrazy, ale nejsou malíř, jo. Jo. Píšu věci, nejsou spisovatel, a takže dokonce jsem dělal i keramické věci, přestože nejsou keramik, jo, takže vždycky to tak vyzkouším, nadzkusím mezi nějakou partu, jo, uděláme tam nějakou prču a zase jdu dál, jo, takže takhle se to... Tak dobře, je to takový zajímavý. Pohladíme čertíka mezi rohama a budeme no, si přát, aby hotovej nebyl nikdy. No
No a pak, když Jarda umřel, no tak jsem najednou zjistil, že skáka nemám co dělat, nebo že bez toho nemůžu bejt. Jo. No tak jsem začala řezat jako normálka, ono to jde. A je to super, je to relax, je to přináší jako strašně moc takového pozitivního pro mě. Jednak mám radost toho, že se to těm lidem líbí, tak jako se to líbilo ty Jardovo věci. Jasně. Takže z toho mám radost a dělá mi to dobře. No. A jsem ráda, že někdy ty lidi řeknou, hele, ono to není vidět, že to není od Jardy. Tuhle skupinu jsem objevil, jestli tě to zajímá. Tady. No jistě. Byl jsem na nějaké řezbářské dny v Ražnově pod Radoštěm ve Skanzenu. A tam jsem prakticky, se mi to strašně zalíbilo a potom jsem zahlídl televizi takovej shot z Českolipského muzea, kde pracovala tahle ta parta. Ještě jsem k tomu vylít mokrý z vany, jak mě manželka zavolala. Jo. No a tam jsem se nějak přes tehdejší, co to bylo, kulturní střediska, nějakým okresním měřítku jsem se propracoval do této skupiny, pozvali mě a od té doby, jak se s nima jezdím. Akorát mi teda vadí, že neumím nabrousit dláta, což jsem teda neokoukala, jo. Hmm. Ale faktem je to, že víš co, jako proč já bych se to bývala učila, když on to uměl dobře, že jo. No, to jsou takový ty věci, jo. No tak když přijedeš sem, tak tady ti to každý kluk nabrousí. Ne, ne. Ne? Ne. Oni mi řekli, že to stejně uměl nejlíp, takže... Fakt, ale já se snažím teda, protože poslední jsem se zrovna bavila tamhle s tím Láďou, a on říká, no hele, víš co, tak jako mi Jarda nabrousil dláta, tak si ho tě nenabrousím, jo. No on byl na to pinkly, to je pravda, to bylo, že on vždycky takhle vzal tu rukovej, mohl se ty chlupa, on to opravdu ještě obtahoval na kůži a tak dále, to je pravda, ano. A ty jsi tam přišel už jako hotovej řezbář. No to já jsem si myslel. Zaplať pánbu, že to je, že to takhle můžu dělat, že tam těch látek je spoustu, že si můžu vybírat, co chci. Tu a tam jsou ještě některý nabroušený od něj, který jsem nepoužila, protože mi jich měl opravdu hodně, ještě se mi nestupila. No, ale jinak, jako říkám, no, jsem za to strašně ráda, jsem za to vděčná, že to teda můžu dělat. Jedu, jedu na návštěvu dřevě. Jedu, jedu a mám radost šílenou, vždyť to, co uvidím, jsem nikdy neviděl. Krása dřeva poznese i bez křídel, vždyť to, co uvidím, jsem nikdy neviděl. Dřevěná návštěva skončila, ale doba dřevěná, ta ne, pořád trvá. Hej, krása dřeva poznese i bez křídel.